Když jsme slezli dolů, byli jsme úplně propocení, jak jsme hnali, abychom stihli člun. Potkali jsme dva bláznivé rybáře s výstrojí a kompletním přívěsným motorem, který táhli na kolečkách. A kodrcali a rachotili s ním. Stihli to právě včas. Člun přijel a všichni jsme nastoupili. Natáhnu se na sedadlo a začnu meditovat a odpočívat. Pat vypráví vzadu turistům, jak prožil léto. Člun čeří úzké jezero a proplouvá mezi kulatými balvany útesů. Ležím na zádech a s rukama založenýma, oči mám zavřené, medituju a krajina kolem plyne. Vím, že je víc než jen to, co lze postřehnout okem. Ty to taky víš. Cesta trvá dvacet minut. Za chvíli cítím, jak člun zpomaluje a zajíždí do doku. Tak uchopit zavazadla beru za stopatovo šlechetnost až do konce. Ale stejně mám ještě před sebou trudné čtvrt míle lesní cesty. Zahneme kolem útesu a hele. Už je tu veliká plošina lanovky, která nás snese tisíc stop hluboko k milým upraveným domečkům a trávníkům a tisícům sloupů a drátů spojujících přehrady Pavr, Diablo a Devil. Devil Ďábel, toho nejpitomnějšího místa na světě s jediným obchodem bez piva. Lidi si kropí své vyměřené trávníčky, děti a psy, středně průmyslová Amerika odpoledne. Malá stydlivá holčička v mámině náruči. Chlapi si povídají, brzo všichni v lanovce začnou klesat dolů do údolí země. Pořád počítám. Zas o jednu míli blíž k Mexico City. Na náhorní plošinu je to čtyři tisíce mil. Lusknu prsty? To je to. Výjíždí to těžké napájené železo, drží nás ve vzduchu a vrac se stupujeme. Majestátní tuny tun černé hmoty. Pat mi to ukazuje s komentářem. Bude inženýrem. Pat má malý defekt řeči, když je vzrušený, trochu koktá a můmlá a zadrhává. Občas a někdy se nemůže vymáčknout, ale pálí mu to a má svoji mužskou důstojnost. Celé léto mýval po rádiu všelijaké vtipné hlody, to jeho vzrušení a ty jeho prázky. Ale nikdo nemluvil v rádiu šíleněji než ten vážný evangelický jezuitský student Ned Gaudy. Ten, když ho navštívila parta našich horolezců a hasičů, se chechtal takovým praštěným vřízkavým smíchem, nejdivočeším, jaký jsem kdy slyšel, až z toho ochraptěl, protože ho tak najednou přepadli nečekaní hosté. Já jsem do rády a vždycky jen říkal tábor houzou 42. Tu krásnou každodenní báseň, kterou jsem ohlašoval staroušovi Skotymu, že jsem tu a mluvil s ním o ničem, a pár strohých informací, které jsem si vyměnil s Patem a několik vznešených rozhovorů s Gaudym. A párkrát jsem se podělil o své vaření a jak mi je a proč. S Patem jsem se nasmál nejvíc. Volali k ohni někoho, komu říkali John Klusák. A pat vyrobil tato dvě hlášení. John Rychlá Lopata bude v příštím nákladu. John Vrták do prvního letadla nestihnul nastoupit. To vážně řekl naprostej pomatenec. Dole pod lanovkou po našem nákladňáku ani vidu, ani slechu. Sedíme, pijeme vodu a povídáme si s malým klukem, který má velikou krásnou kolí lesí a je skvělé odpoledne. Nakonec nákladák přijíždí, řídí starouž Charlie, úředník z Bermlmautu. má 60 a bydlí tam v malé Maringoce, vaří, usmívá se, ťuká na stroji, měří pokácené klády a čte si v posteli. Syna má v Německu, umývá v té velké kuchyni všem nádobí, brýle, bílé vlasy. Jednou o víkendu, když jsem si přišel dolů pro svá cigára, byl někde v lesí s Geigerovým počítačem a rybářským prutem. Charlie, povídám, v těch pustých horách u Chihuahui je spousta uranu, že jo? Kde to je? Jižně od Nového Mexika a Texasu. Člověče, co pak nikdy neviděl ten film Poklad na Sierra Madre? O tom starým přitroublým zlatokopovi, který předběh ty kluky a našel zlato, celou horu zlata. O starým Voltru Houstonovi, který poprvé viděl ve skytrou v tom laciným hotýlku v pyžamu. Ale raději moc nemluvím, když vidím, jak je Charlie trochu v rozpacích a vím, že nerozumí ani slovotýmí francouzsko-kanadský a newyorský a bostonský řeči, ve který se míchají všechny tyhle přízvuky a dokonce espanol a finegenské plačky. Zastaví se na kus řeči se správcem. A já si lehnu do trávy a pozoruji děti, jak u ohrady pod stromem koukají na koně, dukním. Jaká krásná chvíle v tomhle pitomém městě Diablo pat leží tamhle v trávě, jak se mu poradil. My, staří spiťaři, známe to tajemství trávy. Charlie si povídá s nějakým chlapíkem z lesní zprávy a ten překrásný hřebec čichá svým zlatým nosem ke konečku chmí prstů. A za ním malá klisnička. Děti se chychotají a něžně komunikujeme s koněm a jeden tříletý chlapeček se natahuje na špičky. Zamávají na mě, batohy vhodíme dozadu a vyrážíme k noclehárně v Mermelmount povídáme si. A už se k nám hrnou ty bědy bez horského světa. Veliké nákladáky s kamením rachodí po zaprášené cestě. Musíme zastavit ukraje a uvolnit jim cestu. Vpravo teče, co zbylo z řeky Skegit. Po všech těch přehradách a vodách, co zůstaly v jezeru roz, božím blankitně modrém. Šílený starý široký prouce valí a burácí. A zlato se přetavuje v noc v ten arteriální pacifik z Kwaitul, několik mil na západě. Má čistá, milovaná říčka severozápadu, u které jsem sedával v noci s vínem na pilinách na svém pařezu, připíjel blikajícím hvězdám a hleděl na tu měnící se horu, co vyplazuje sněhové jazyky. Čistá zelená voda a prout táhnoucí spadlé kmeny stromů všechny ty řeky Ameriky, které jsem viděl, které si viděl, proud bez konce, ta vize Tomase Wolfa Ameriky, co za nocí krvácí řekami, které běží do mořského chřtánu, ale potom přichází vítr a nová zrození, to zlověstné ústí Mississippi, kam jsme dopluli tenkrát v noci a já spal na palubě na skládacím lehátku, šplouchání, déšť, blesky, pak delty, kde Mexický záliv rozprostírá svůj hvězdný koberec vodám, ve které se spojily prameny říček, co tam nahoře v horách protékaly nepřístupnými koryty. Tam, kde žijí opuštění američané u svých světílek. Růže vhozená z čarovných mostů ztracenými, ale neohroženými milenci pluje, aby vykrvácela v moři. Ale slunce zapláče a slituje se a vrací se zpátky, vrací se zpátky. Řeky Ameriky a všechny ty stromy na březích a všechny ty zelené světy v těch listech a všechny ty chlorofilové molekuly v těch zelených světech a všechny ty atomy v těch molekulách a všechna naše srdce a všechny naše tkáně a všechny naše myšlenky a všechny naše mozkové buňky a všechny ty molekuly a atomy v každé buňce a všechny ty nekonečné vesmíry v každé myšlence. Bubliny a balóny a všechna ta hvězdná světelka tančící na vlnkách nekonečných řek všude na světě. A Amerika jim může být ukradená. Vaše oby a amazonky a arsy a přehrady na Kongu a Nilu v nejčernější Africe a dravické gangy, jancekňangy, orinoka a plata a avony a merimeky a skagity. Majonéza. Majonéza připlouvá v plevchovkách. Po řece.